Takže čau čau lidi a vítejte u dalšího pokračování ze hry Zaklínač 3 divoký hon o víně a krvi, no a dneska budeme pokračovat v hledání těch velmistrovských zbrojí, toto by měla být poslední část toho hledání. Už by měli být, vlastně už nás bývají poslední dvě a ty bychom měli snad stihnout dneska najít všechny. Říkám snad by to mělo vyjít, akorát se bojím, že se to trochu zdrží, že vidím, že jsou tady zase banditi vevnitř. Nebo je tam člověk v nesnázích a to většinou znamená přesně tak, bandity. Jak už tamhle vidím, hoši. 5 minutes later. Tak, hotovo. A rychle vytáhni toho člověka. Co je? Soul cannot handle this. It simply cannot. Libyota's wounds. Ty zase začty. Calm down, it's over. I thank you, sir. And you must forgive me my momentary loss of composure. Ty seš asi zbrojíš, co? A dám pár zaklínačských nakresů. Manuscripts bearing diagrams of Witcher. I've not yet managed to inventory the sundries. I arrived just, but you may ferret. A ukažte teda, když už jsem tady něco. Aha, no tak. Nejsi úplně můj obchodník, který ho potřebuju. Jsi vyloženě dokonce úředník, no tak jako. Co se snažíš obchodovat, když jsi úředník? Klíč od Lily? To krásný, že jo? Nechci fotit. Jsem si nezvykl, že jsem prostě furt přidali ty nové klávesy a já si nejsem. Nejsem na to úplně zvyklý zatím. Tak. Každopádně, co tu máte pěknýho? O, pěkný věci, pěkný. Asi tady odemču. Tak. Teď najít to, co hledám. Tady je taky nějaký pěkný. No. Víno je v Biklauru drahé. Drahé, drahé, drahé bude. Hele, hele, hele. Deloufej a nákres. Si děláš srandu, že tady byl jenom jeden. Antona je špaček s Tragen. Já nemám rád, jak mají oni ty dvou. I když, tak to padlo celkem rychle. Jakoby. To no, pěkný, pěkný to tady mají vzadu, hoši, teda vzadu. Hodně lootu. Pěkný, dík. Yes, už jsou tady stráže. Konečně už to tady zase zabydli, jo. Díky, čau. Hruza vláda skončila. Čau kováři. Jak se vede? Dáš mě pořádnou slevu, jo? Ale dám, a ne, ale. Ocelový meč tuzanského rytíře, to bych si klidně vzal, kdybys to neměl tak drahý. Tak, ještě toto ti, já mám 10 000, aha. Tak to si to asi koupit, jako můžu, ne? A zkoušíme místní zbraně. A dám si na to třeba tady průraznost 20. Jako při nejmenším ten meč vypadá velmi zajímavě. Tak, já si chci dát meditačku, hodinu. Aby se mě doplnil zdraví a všechno ostatní. Tak a teď musím najít ještě furt, musím najít někde ty poklady vůbec, respektive ty části té zbroje, kvůli kterým vlastně vůbec jsem tady. Tak je tady něco hoší, máte tady něco, mrtvola, jasný, to nechci, ale truhla.
Yes, to je přesně ona. Zápisky velitele tlupy. Mlžných jam. No, zase někam jenu. Hlídaný poklad. No, tak to chce spíš tenhle meč. A jsem viděl ty archespory tam napsaný. No. Pojď. O ne. To byla stát těch artesporie. Dobrý, vyřešeno. Jenom dvě? No tak to je, to je ještě dobrý. Když jich je víc, tak už je to horší. Tak, každopádně tady jsem viděl někde truhlo. Jo, tady, tady je to. Nebo ne, to je zbroj. A celá, no sláva. Už nechtěl být zaklínačem, no. Tady ten zaklínač už nechtěl být zaklínač, no. No a už mě zbývá jenom poslední zbroj, o který vlastně vůbec nic nevíme. Co tady děláte? Aspoň si to poslechnu, když už jsem tady. Producing plonk unfit to drink, you mean? Which is exactly why you should sell Belgard to me, not him. As a ducal clerk, I must look after the duchy's best. The minister of the treasury has clearly expressed his desire that Belgard be handed over to a responsible steward. Yet, diverse troubles beset both your present holdings. Until you resolve them and thus prove yourselves competent, selling Belgard to either of you is out of the question. Well, happy? Mine? Your deranged woman. Hark, good folk. Be it known, but Ezra. How would you know? A shrew tamer, are you? Better. A connoisseur. I see we speak the same tongue. Tools of my trade. Not seeking work, are you? You see, I wish to buy a vineyard. What kind of troubles we it's botched in more ways than one. The herbarium infested with monsters. A lot of bad luck for one. If you ask me, it's that Matilda. Oh, tak jako jo, může pomoct, jo. 700? No tak, kamaráde, my si budeme rozumět. 9 a jdu do toho. No trochu snížit? No tak 8,5. Respektive 850. Takhle. That sounds fair. No tak. Sure. I am my vineyard. Psst. You're a witcher, yes? I heard you talking to that oafish ogre Liam. Disgust, but that's all besides the point. No coincidence. No tak to je jasný, oba chcou koupit to stejný, to že jo? My Cooper and Blacksmith both have mysteriously vanished. Ah, the list goes on, but the Pomluvíme si. Fine. Ne, to jsem dal málo, jenom 700, to jsem mohl taky vytáhnout, to jsem mohl 750. Gotcha. To je bomba. O víně a víně. Dva fáze úkolu. Belgard už má dokončený. Koronata. A pak ještě to Vermentino, ne? Mám, jo. Dobrý. Aha, to je teda asi zajímavý statek, když jsou tady ti, ne? To je opuštěná osada? No, tak já ho o to pustím, už bude zase zabydlená. 5 minutes later. Pěkně dostal jsem ho přes větve.
Jo jo, už jsou tady lidičky. No dobrý, přeskočíme to, nemáme čas. Mörder. Tady je něco. Zamčená truhlička, vzpomínka knihovníka. Pištech, aha. Nemáš u sebe náhodou, nemáš. Nemá tu někdo klíč, prosím, pěkně? Dokoli. Hele. O ne. Bruxa, jasně. Nebo něco, ne, to Alfa. A je to podobné jako Bruxa. To tam mě dává pěknou, ale. Čočku. Kam furt skáčeš? No, teď mě teda dala pěknou, ale. Že tady najdu upíra, to jsem nečekal úplně vyložený, ne? A máš a je po tobě. Ona se zrovna nezneviditelnila, no. S Alpou jsem bojoval. S Alpou. Ta zní hrozně, ty, já když řeknu Alpa. No. Ona jako, kdyby nebylo vidět video a řeknu Alpa. Jo, tak si každý představuju, že prostě byl s tou flaškou, s tou Alpou doslova. No. To je pokus tuzanské věznici, najdi poklad. Klidio pidio, já jenom vylutím prvně to, co, kvůli čemu vlastně jsem vůbec tady. To je toto. Aha, tak to není ono. To je jenom ten poklad. Já jsem myslel, že celou dobu mám otevřít tohle. Tak asi ne. Tak, v tom případě. Ale dám dál. Onou mantikoří zbroj. Si myslím, že to má něco tady s tou věží. Tam, no tam nahoře, že to je. To je ono, to je ono. Jo, tady je něco. Mám ty koři ocelový. Ojo. Notes in the journal suggest that straight out of prison, Merton went to the legendary cave. Lebioda was supposed to have hunkered down. Další level. 44. To je 18. No to snad ne, ale už to ne. A moment, moment, moment. Tady si pamatuju, že tady na tom ostrově je něco. A podle mě dokonce vede jeden kolo, ale nejsem si jistý. Když už jsem tady, to zkusím rovnou, ne? Nebo je to takový jako... Samo nabízí tady uprostřed, že tady je jeden ostrov. Tam je nějaký čobrda. Cože? Já se chodím po vodě. Co chceš, poustevníku? Hey, happen to know how the hell I can walk on that water? Naturally, I know. Since time immemorial have I dwelt in solitude on this shore, and I can testify. Aha. So extraordinary a sword. Nesmírně vzácný meč. May be grasped solely by one who possesses the five. Já vím, co je to za meč. Focomio, a lot of ten měl Geralt v jedničce zaklínačovi. Yet I, you have proven yourself, you are a man of honor. Of humble means yourself, your valor, reason guides your actions. As it does, you have proven the f- Mean the sword's mine? I can dive in. The sword deserves the handle. Jo, jdeme fajtit. Any t- Then draw-
Ty brďo. Tak pojď po ústevníku, ne? Ole. No a je to. To bylo rychlý. You have proven worthy of wielding the blade. Beyond all doubt. A najednou jde pod vodu. Ten meč tam ale najednou není. Protože je tady. Aha. We've met before. Certainly. The hermit admitted he knew you, remember? The Lady of the Lake. It is I. Forget not that you are a man right and honorable, devoted to doing good. And for these reasons you received the blade. Now bear it. And I trust this time you shall not lose it. To je pěkně řečeno, znovu ho nestrať. Aha, to je pěkná jesky. Jo, musíme se tu podívat. Tak, vezmu plouč. Aha. Není to nějaká hádanka, že ne? Prohledej komnatu. Babetka. Ventin. Hertová modlitba. Aha. There we are. Burton wrote a prayer on the back of the diagram. Seems he left the prison, came here, and went off to the temple. To ale to si děláš srandu. Zase mě to vede 2000 metrů odsaď. Nazdar hoši, nazdar. Seems like should look around. Ještěný chrám proroka Lebedy. A asi se jim nebude líbit, že to tady chci zbourat. Ale nemám na výběr, hoši. Duch velkého žebráka. A to je co? Mě nikdo neřekl, že tady najdu takové. Aha. Už a o to víc nikdo neřekl, že ten dotyčnej bude dělat takový problém. Jaha, já to mám do něj ještě položit. A zase tady není všechno. A je tady spousta zlata. To má stříbrných a zlatých věcí, už mám hromadu. A jsem dám ty kosti toho. Jo? Tak. Tak zde by se měla nacházet ona jeskyně, které má mít. Měla by tady být kaple. Jako... Just like the great beggar described it, Chapel Merton visited must be in the cave. Co to dělá? Co to mám zabludit? Za halucinace? Nude women in a cave? Aha, jasně. Aha. Jsou upírky. Abych byl konkrétní, Bruxa. Dokonce dvě. Samozřejmě, protože jedna by byla málo. A nechovej se na jednu stranu jako
Nevím, dávám takový poškození. Zhebni. A zdar. Si myslím, že to má halucinace jenom Geralt, ale nejsem si jistý. To je pravda. Ale mohli být přelud, to je jako taky pravda, že jo. A je, tamhle taky něco dole. Na. Oši, já nemám čas na vás, nechcete to udělat trochu rychleji? Ty máš taky drobák. Nemáš taky. Tak. Last one. Wonder what'll happen now. To nevím, co se stane, ale hořím. Onem, jsem tady na pomoc, už pomáhám. Taky zachráněný. Jsem zase našel nějaký místo. Tady budu dělat co? Aha. Zase můžu chodit po vodě? Nebo co jako? Není kam se tady potopit, ne? Ale někudy tady musím vylézt, že jo? Tady podle mě se musí dát potopit tady. A nedá. Tak sem vůbec nemusím jít, jenom mě bych chtěl nakrát tady ty bobule. Dobrý, tak půjdu hlavní cestou tady. To si ale už děláš ze mě srandu. Takže já musím jít ještě někam. Ještě někam. To je pěkně řečeno. Tak ho kaž to tady. Konečně, poslední mrtvý dopis. Jo, no takže on se sám nějak zabil. Vlastně tím, že jsem vlezl. Já kdybych to tady všelý prohledal, tak budu boháč, jenže mě... nemám čas. Poslední zastávka, no. Konečně. Tak. Tím bych vlastně náš hon na velmistrovský zbroje dokončil. A, ale já bych tu měl mít ještě přímo někde, mistr nad mistry, tady. Musím se ještě vrátit přímo za tím borcem. A jsme tu. Lafargie. Něco už jsem našel. I shall draft a copy. I thank you, Witcher. Nemáš za, čau.
500 korun, no, tak jako, jde to. Jde to. No nic lidi, to bude pro dnešní dílo všechno. A uvidíme se u dalšího dílu, do kterého už snad se mě povede získat celou tu zbroj. Takže to bude prostě vše a uvidíme se u dalšího dílu. Takže čau čau.